No nazdar, podívej se, jak jsem se vohl a vypadám jak nějaký debilní dítě. Tohle není žádný samozřejmě unboxing, to jenom tak mi teďka přišel balík, takže si ho rychle rozbalím. Oh, velmi plné a velmi sladké. Pro vás samozřejmě nezajímavé, to mám na natáčení, to je jedno. Dneska jsem chtěl natočit video o animovaném snímku Batman Gotham by Gaslight. Nakonec jsem se na to vysral. Protože vyšla jedna mnohem zajímavější věc, kterou jsem si vyzvednul včera, myslím, že venku asi týden. Hnedka, když mi můj maboy Lil Stoláč dal vědět, že to vyšlo, musel jsem si proto dojít. A říkal jsem si, no tak co, no tak mohlo by to být docela dobrý. Další Batman. Už mám tak dost jako Batmanů, že jakože nestíhám je číst, ale co? Ty vole, to je pěkný. To je taková věc, které se hned chceš dotknout. Hned se jí musím dotknout. Já tady, to jsem profík, co? Tady úplně, jakoby, mluvím úplně o něčem jiném. Ty zmrde. Zmrde. Tak se ti to líbí, co ty kurvo? Proto nedělám unboxing, protože mám tlustý jalový ruce z hovna. Nevěděl jsem, co od toho čekat. A úplně, ale úplně jsem se z toho posral. Je to strašně super. Zapomeň na všechno, co vidíš. Tohle je Batman z roku 1928, tuším. Jo, takže úplně jiný svět. Ty postavy jsou vzaný trochu jinak prostě. Nemůžeš od nich čekat, že budou to samý, nebo se nějak objeví jinak, nebo se stanou tou postavou jinak. Batman je jiný. Konec je úplně do prdele, cože ten konec je úplně strašně daleko. Celý je to strašně pěkně udělaný. Někomu to nemusí sedět. Dělal to Mike Mignola, což znamená, je to Hellboy. Je to hodně Hellboy. Děj je Hellboy, vizuálně je to Hellboy. Ale takovýhle pohled na Batmana, to je něco úplně neskutečného. Fakt, musím říct, že jako dlouho jsem se z něčeho takhle neposral. Není to další příběh, jak Batman bojuje se svým padouchem. Sakra, to vůbec. To je úplně jiný next level shit boy. Ukážu vám třeba tady, paní má plazy. Je tam hodně, hodně smrti. Kámo, tohle nedokážu ovládat své ruce. Tohle je Green Arrow, nějaký templář. Shit. Je tam Two-Face, Freeze, Tučňák, Tim Drake, Dick Grayson, Jason Todd. Ale sakra, jinak. Na to nejsi ready. To je prostě... Ten konec, teď ho tady mám. Já ho neukážu vám ho. Ty krávo, cože? Jestli máte rádi Hellboye nebo Batmana a jste schopný Batmana vzít trochu jinak než je, podívat se na ně trošku jako jinak prostě, vzít to jako temnou, jinou pohádko hororovou věc, tak si to kup, protože to doporučuje 11 0 z 10. A to je teda hodně divný takhle říct takovouhle věc. Běž do krámu a okamžitě si to kup. Přečet jsem si to. A 2 hodiny potom jsem na sebe ještě sahal.